Byl na burze. No ale potom je krásný. Rebeka Hořánková a Dačmen dokončili parkour bez trestných bodů v čase 60,35 vteřiny. Tak Rebeka nám předvedla velmi pěkný parkour, řekl bych jeden z nejlepších. Jediné, co byla mírná chyba mezi číslem 8 a 9, podle mě málo projetí oblou, proto byl půl na číslo 9 a malinko blíže, než bychom potřebovali. Celková známka Celková známka 8,7.